Čus. Takže dneska se vlastně dozvíte, kdo se mnou teda bude natáčet ten challenge. Možná budete překvapení, někdo mě s tím už hodně otravoval, že je kučmajstre, no ale to je jedno, takže teda challenge nebude vajíčko, ale bude to mafox. No a myslím, že budete s tou druhou osobou fakt překvapení. Takže čaute, já bych se vám chtěl omluvit a slíbit vám, že už se to nebude opakovat. Tak, Čau, už jsem to vysvětlil. mě už to vysvětlil, trošku jsem to pochopil, no tak snad dobrý. Takže jdeme na to. Ťuknem si. Čo to je hnědý? Ale on voní hezky jako. Ale dáme ho na X. Tak čokoláda. Tři, dva, jedna. Máme vodu. Je to tam. Dost velký odpor. Je to doma. Čus, ahoj. Sledujte nás.